tu holku a nestaráš se o ní. Věděl jsem snad o ní? Nevěděl. Tak jak jsem se o ní mohl starat? Toto je můj otec? Chlapi jsou fakt k ničemu. Cože? Že jsou chlapi k ničemu. Já mám pocit, že jsem snad začal žít s mimozemšťanem. Já se z toho pořád nemůžu zpamatovat. So here I am now, enjoying this time. Want you to feel the same. Ale teda, ľahké to mať nebudete. Víš, že jsi docela podobná mámě? Mám docela štěstí, že nejsem podobná tobě. My jsme tyhle řepáci světoví. Bereme vidle a vyrazíme do polí, že nežereme brambory. Nikdo se nedoví, držíme pospolu a nic nás nebolí. Že musíš někdy ženě pomoct, aby si od ní uslyšel to, co od ní slyšet chceš? Chybíš mi tam. I tobě? Především ta kapitál, už nejsi malá holka. Někdy jsou chlapy fakt lepší než ženský. Co je, ty si nenatočíš tatínka? Dneska mám jiný zájmy. Jaký můžeš mít dneska jiný zájmy? Už asi budeš muset jet. Já, že budu muset jet? Tak čau. A žijem fyzický kontakt!